Jiří Kajínek, jméno, které vyvolává pozitivní i negativní emoce. Jméno, které může a nemusí být součástí největšího justičního omylu u nás. My jsme dnes zamířili tam, kde to všechno začalo. Já jsem si dělal svoji povinnost a ty, co ji nedělali, tak prostě z toho vyšli dobře a já se na to doplatil. Kdo se o kauzu Kajínek příliš nezajímal, ten tohoto muže nezná. V případu má ale jednu z nejzásadnějších rolí. Začněme ale od začátku. Tady, v Kozolupech, tímto domem, ve kterém jsou dnes byty. Před rokem 98 tady ale stála hospoda. Hospoda na křižovatce byla jedna z několika v obci Kozolupy. Na začátku 90. let to vlastnil pan Vlasák z Malesic. Místní známý podnikatel. Hospodu měl koupit od Štefana Jandy. Ano, to je ten podnikatel podle soudu zastřelený Jiřím Kajínkem. Janda hospodu získal v dražbě za 2 miliony. Antonínu Vlasákovi ji prý prodal pod cenou. Zbytek chtěl na černo. Vlasák prý neplatil a tak přišlo vydírání. Bylo to tisícká napsaný všude možně, jo. Jediné, k čemu se nám podnikatel vyjádřil, bylo nedávné propuštění Kajínka. Já jsem řekl, že se rádi opustili a to je všechno. Sdílnější byli Vlasákovi sousedé. Ty pokošové tady byly v ulici a vymáhali z něj peníze. Říkal, peníze budou. Pak přišly výhrušky podnikatelově rodině a tak se prý Vlasák plný strachu obrátil přes známého na tohoto muže. A jsem říkal, ať se obrátí na policii. Pan už nahlásil 4x a vždycky to oznámení musel vrátit zpátky. A tak se do toho Krojcer vložil sám, ušil na vydírače Jandu a jeho bodyguardy po koše policejní past. Když to ale nadřízeným oznámil, zásah mu zrušili. Že je pátek, malá sobota, že se to musí přeložit na pondělí. Podle něj jistý policista Jaroslav Kronďák vynášel informace Jandovi. Kronďák známost se zavražděným Jandou nepopírá. Seznámili jsme se v jeho posilovně. Jakékoliv vynášení informací nebo spolupráci s Jandou ale odmítá. V neděli padly výstřely, které usmrtily Jandu a jeho bodyguardy. Podle Krojcera střílel Kronďák, aby ho Janda nemohl vydírat kvůli účasti na společné kriminální činnosti. A Kajínek se jim velice hodil, že? Bývalý vyšetřovatel navrhoval prověření celé kauzy Generální inspekcí bezpečnostních sborů. K obnově ostře sledovaného případu se přiklání i novinář Josef Klíma v novém vydání Týdne. Pořád by stálo za to celý případ otevřít a došetřit. Pro televizi Barrandov, Lenka Rauerová.